Lněné semínko má pozitivní vliv na kůži a srst, trávení a metabolismus. Je zdrojem nenasycených mastných kyselin. Snižuje srážlivost krve a rizika srdečního onemocnění. Působí proti zánětům cév, kloubů, střev a kožním onemocněním. Lněné semínko obsahuje vysokou koncentraci esenciálních nenasycených mastných kyselin, které jsou pro organismus nezbytné. Esenciální znamená, že si je organismus nedokáže vytvořit a získává je pouze z potravy. Lněné semínko obsahuje velice příznivý sliz, který potáhne žaludek a střeva ochranným filmem. Osobně nepodávám koním vlastně žádné krmení, které by bylo upraveno nad teplotu 40 stupňů, protože jsem toho názoru, že ani v přírodě nemají šanci si ohřát vodu a zalívat si tím bylinky nebo právě lněné semínko. Tudíž nejsem přesvědčená o tom, že vlastně tento způsob úpravy je pro jejich zažívání vhodný. Osobně tady používám kávový mlýnek, kam vlastně nasypu to semínko a podávám rozemleté těsně před krmením. Při tepelné úpravě se také ničí důležité mastné kyseliny. Pokud vám jde i o ně, nejen o sliz, je určitě vhodné tedy nevařit, ale podávat čerstvé rozemleté lněné semínko. Dále rozemleté lněné semínko je navíc vynikajícím přírodním zdrojem vlákniny, která zvětšuje objem stolice, a olej v ní obsažený zvláčňuje sliznici.